Dobré ráno, hezké dopoledne, hezké odpoledne, dobrý večer, dobrou noc, podle toho, kdy se na nás díváte. Zahajujeme třetí sezónu Studia Triko a jsem rád, že naším prvním hostem naprosto stylově je ekonom a politik, ale hlavně lídr společné kandidátky SPD a Trikolory do Evropského parlamentu, inženýr Petr Mach, PhD. Petře, vítej. Ahoj, dobrý den. Já mám dvojnásobnou radost, že jsi tady zrovna ty, protože za prvé, ještě když působil Petr na Vysoké škole ekonomické, učil obě moje děti. To za prvé. A za druhé, dobří holuby se vracejí. A to je asi už 20 let teda, co jsem učil ty tvoje obě děti, jo, zřejmě tak nějak. No. Když říkám, dobří holuby se vracejí, tak ty si teďka z té politiky na chvilku vymizel, tak možná pojďme připomenout pro ty nové, co se pohybují, co tu politiku více sledují, a pro připomenutí těm starším, ty si o sobě politicky dal nejvíc vědět, když si založil Svobodné. To bylo v kterém roce? No, tak to muselo být rok 2009. To bylo z takové té mé strašné vnitřní naštvanosti na stranu, kterou jsem léta volil, myslím tím ODS, která v mých očích zradila to hlavní. Dlouho říkala, že nechce předávat žádný pravomoci na Brusel a že euroústava slovy Mirka Topolánka je shit. A oni to potom schválili v tom Bruselu a ještě se u toho byli v prsa. A druhá věc, kdy ta strana léta říkala, jak je proti zadlužování a proti zvyšování daní, a ona v té době dělala pravý opak. Zvyšovala daně, zvyšovala zadlužení. A já jsem cítil, že to, co zastávám já, že najednou nemá zastoupení, a udělal jsem z takové, nevím, jestli mladické troufalosti a nerozvážnosti ten krok, že jsem si řekl, tak založím svoji stranu. Pak jsem zjistil, že to není vůbec tak jednoduchý, i když se nám povedl jako majstrštyk v urvání jednoho mandátu v Evropském parlamentu. To bylo v roce 2014. Takže po takové jako úpěnlivé snaze vybudovat politickou stranu na zelený louce, tak to slavilo úspěch, ale velmi omezený úspěch. A já jsem zjistil, že když někdo má stranu mimo parlamentní, tak při tom velmi omezené možnosti dostat se do médií, ta schopnost oslovit voliče je ukázalo se, že prostě to naráží na takový limit těch lidí, co vás nějak aktivně sledují a co sledují alternativní média. Ale když se nedostaneš do toho mainstreamu, tak pro většinu lidí vlastně jako bys nebyl. Navíc narážíš na tu druhou věc, že spousta lidí ti řekne, jo, já ti fandím, ale vy se asi nedostanete, tak já dám ten hlas radši někomu, kdo se dostane. No. Já mám podobnou zkušenost, já jsem v ODS skončil až 2016 a založili jsme tehdy Alternativu pro Českou republiku, vlastně tak trošku po tom německém vzoru AFD, a narazili jsme na stejné limity a pak vlastně celá ta alternativa vplula do Trikolory. Ale k tomu tvému působení v Evropském parlamentu se ještě vrátíme, ale tady bych navázal na to, když říkám dobří holuby, když se zakládala Trikolora, ty si pomáhal s ekonomickým programem. Není-liž pravda? Asi ano. Pomáhal jsem s ekonomickým programem. Pomáhal jsem i zakládat pobočku na Praze 5, kde jsem žil, protože já jsem viděl, že když já jsem nebyl schopen dostat moji vlastní stranu do parlamentu, a tak když jsem viděl, že někdo další je v něm energie a snaží se, tak jsem si říkal, trošku pomůžu. Já ani nevím, jestli jsem byl pak členem Trikolory nebo ne, ale teď v médiích někde bylo, že jsem byl členem. Nebo to jsi si zaplatil příspěvky. Já to nevím, jo. Možná jsem jenom pomáhal, možná jsem zaplatil, já to nevím, ale když to média psali, že jsem byl i v Trikoloře, tak to jsem nějak nevymlouval, možná je to pravda, možná ne. Prostě chtěl jsem na tom počátku pomoct, ale nechtěl nějak jsem. Nějak se neangažoval jako víc? Ne, já jsem se neangažoval víc. Jednak já měl maličký děti, čerstvě, ty už máš děti veliký, ale já měl čerstvý malý děti a věděl jsem, že znova ten aktivní vstup do politiky by bylo na úkor rodiny určitě tady v té fázi, tak to jsem přeci jenom chtěl dát
přednost rodině v téhle fázi. No a myslím, že bude rozumný dát si takovou nějakou pauzu. Protože samozřejmě já mám myšlenky pořád stejný. A stáhnul jsem se, protože jsem s těma myšlenkama tehdy nebyl schopný uspět tak, jak bych chtěl. No ale potom člověk samozřejmě pozoruje to, co se děje kolem. A nechceš jenom tak jako naštvaně to pozorovat, jo? Protože všechny ty důvody, kvůli kterým si ty a já a další nějakým způsobem nakročili do politiky, tak oni, ne že by pominuli, oni jsou vlastně stále silnější. Jo? To znamená, nechat to jenom plout a působit na nás, abychom stále jenom se takhle krčili před tím, co se na nás žene ze světa, z Bruselu, z naší vlády, tak to člověk nechce. Jo? Tak teď vidím šanci. A to už jsme skoro v současnosti a to, co ta reakce na ten tvůj návrat do politiky vlastně jsou dvojího druhu. Jednak reakce typu lidí, jako jsem třeba já, nebo někteří, že vlastně vítají, že někdo, kdo má nějaké schopnosti, kdo je erudovaný ve svém programu, že se vlastně vrací do boje trošku. A pak jsou ti, kterým to vadí, já jsem četl některé reakce tvých bývalých spolustraníků, že ti vlastně vyčítají, že to děláš teda prostřednictvím SPD. Proč SPD, Petře? No ne, takže mi to někdo vyčítá, že se vracím a je to buď je to konkurent, buď je to můj dlouholetý odpůrce, který si myslel, tak už je po Machovi pokoj, když jsem opustil Evropský parlament v tom roce 2017 a najednou se jim někdo vrací takhle, koho neměli rádi. Druhá věc je, pokud se to nelíbí politickému konkurentovi, to znamená někdo, kdo dnes taky chce usilovat o tu stejnou pozici, to znamená členství v Evropském parlamentu, ať je to ODS nebo ať jsou to svobodní, no tak těm se nebude líbit, že kandiduju. Proč ale za SPD? No já vidím opravdu jedinou šanci v tom, že se lidé našich názorů, ti, kteří se jim nelíbí, že nám chce někdo diktovat prostě něco vymyšleného z Bruselu, nebo že nás někdo chce teď spát do eurozóny, že nás tady doma někdo zadlužuje, že nám někdo částečně z naší vlády, částečně z Bruselu zdražuje elektřinu až kdo ví kam a vymýšlí od emisních povolenek po já nevím co. Tak SPD a teď v té koalici s Trikolorou je podle mě prostě ideální racionální kombinace. Já se plně podepíšu pod celý ten program SPD a Trikolory do evropských voleb. Budu to obhajovat. To neznamená, že musím vždycky souhlasit s čímkoliv, co zazní. Do této na co si zeptat, že ti někdo vyčítá, jako, že představa, když je někdy, když jsme v jedné straně nebo v jedné koalici, že musíme mít 100% shodné názory, že to musí úplně lícovat, což já myslím, že je nesmysl, že prostě v nějakých jednotlivostech se přece můžeme lišit. No lidi se můžou a často liší v názorech na různé detaily života i v manželství a v rodině a v práci a všude. A politická strana nebo politické hnutí nebo kandidátní listina je platforma, kde by bylo nesmyslný, že by měli všichni úplně stejný názor. Ale oni mají stejný názor na ty základní věci. A pak se můžou v mnohem lišit. Bylo by asi divný, kdyby se všichni lišili prostě úplně totálně ve všem. Ale v tomhle případě já tam vidím prostě obří míru shody. To si myslím, že pro hodně lidí prostě byla, nebo doteďka je, a pro někoho ještě bude, SPD nepřijatelná z toho důvodu, že ji jednak neustále média a oponenti v EU a různí novináři označují takovými nálepkami jako populistická, extremistická a teď jako ještě různý jiný sprostý politický výrazy. Xenofobní. Ano, ano. A teď každý divák asi si ještě vzpomene na další hrůzy, kterými bývá takováhle strana označena a stejnými hrůzami označují Národní frontu ve Francii, AFD v Německu a Wildersovu stranu pro svobodu v Nizozemí a tak dále a tak dále. Takže to je jeden důvod a prostě potom pro část, řekněme, intelektuálů může být takováhle strana nepřijatelná, že jim prostě nějak nesedí třídně nebo sociálně, že oni si myslí, že oni mají mít nějakou jinou stranu a tohle je pro nějaký jiný lidi. To jsou pro ty lepší. Lepšo lidi. Takže já věřím, že se tady to bude postupně měnit, protože jedna věc je taková nálepka, když někdo to jako volič
takhle na sebe přijme, nechá to na sebe působit, no tak to přijme za svý, ale pak bude pozorovat realitu, uvidí, že jsme takový docela normální lidi, že nikde nezabijíme malí děti a tak dále. A že to jediné, co chceme, je, aby nám Brusel nediktoval, aby nás vláda a prezident necpali do eurozóny, když tam nechceme, aby nezadlužovali nás ani další generace, aby neřešili všechno jenom zvyšováním daní. A teď, kde je to zlo? Co, v tom, co jsem vyjmenoval. Jo? Takže chceme, aby tady ty názory měly zastoupení a chceme v tom Evropském parlamentu dosáhnout, a teď jako říkám neskromně, většinu pro to, abychom ten Green Deal opravdu zvrátili a schodili a já k tomu vidím obří šanci. Ono je navíc ještě rozdíl mezi SPD, dejme tomu v roce 2017 a SPD v roce, teďka v roce 2024. Tehdy to byla čistě protestní strana, teďka ten protestní étos v sobě má také, ale zároveň do svého gravitačního okruhu stáhla spoustu osobností z akademického světa, z politického světa, bývalé ministry a tak dále. A to podezření, že chce být na věky opoziční stranou, no já myslím, že to dneska už neplatí, že právě tihleti častokrát ti externí odborníci a někteří straničtí odborníci jsou tam právě proto, že společně máme ambice, abychom byli příště i tady v České republice vládními stranami. Je to tak a je to takový přirozený vývoj, že když vznikne nová strana, no, tak vzniká obvykle z toho důvodu, že je nějaká skupina voličů silně nespokojená s tím, jak to dělají ty stávající etablované strany. A tak vzniká logicky jako protestní strana. A nabalí nejdřív ty nejnaštvanější voliče. A to se pak projeví v tom, jaký slyšíme z té strany různý výroky, které se někomu třeba nelíbějí a tak dále. Ale tím, jak to teda ty etablované strany kazej dál, no tak ta strana, která původně vzniká jako protestní, tak začíná být najednou kvalifikovaným subjektem, který může převzít odpovědnost za tvorbu zákonů jednoho dne. A řekl bych, že to je přirozený vývoj. Další dvě výtky, které padají na tvoji hlavu, jsou došly ti peníze. Takže se vracíš kvůli penězům do politiky. Došly ti peníze, Petře? Já žiju takovým spokojeným životem a já učím ekonomii, učím převážně cizince, kteří si za to sami platí. Moje hlavní škola je Vysoká škola finanční a správní. Jsem vedoucím katedry ekonomie, takže já si jako nemůžu stěžovat. Jo? Žiju prostě s rodinou spokojeným životem a já drtivou většinu té výuky, pokud budu zvolený do Evropského parlamentu, tak budu muset oželet, vyměním to za to, že se budu víc profesionálně věnovat. A pendlovat věčně mezi Českou republikou a já určitě Bruselem budu pendlovat to, když už jsem tam byl poprvé, tak jsem to řekl a dodržel, že se tam rozhodně nestěhuju, že nechci, aby se ze mě stal euročlověk. Byli poslanci, kteří se tam přestěhovali, šoupli tam děti do nějakých školek pro diplomaty. Já jsem řekl, ne, já se tam budu zajíždět, jako někdo jede autobusem do práce, tak já hod jsem lítal tím, tím letadlovým autobusem, ale odpracovat tam svoje a nechtěl bych se tam stěhovat, nelíbilo by se mi tam, beru to jako práci a chci se tomu věnovat tak profesionálně, abychom těch našich cílů dosáhli. To znamená hlavně, já to zopakuju ještě jednou, schodit ten Green Deal. Druhá výtka je, že jsme političtí turisté, protože jsme opustili své původní strany. Jseš politický turista? Tak my jsme to zažili mnozí, že ten, kdo byl turistou, byly spíš názorově ty politické strany a pokud my zůstáváme stále na svých názorech a jenom měníme tu a tam logo, triko, nebo jak se to dá říct, tak to neděláme proto, že bychom šli zleva doprava. My zůstáváme prostě v těch názorech stejní a vím to o tobě, vím to o sobě, vím to o mnoha dalších. Tak tady ta výtka, no tak nevím, mohl bych být pořád v ODS, nebo narodit se do ní a být v ní. Já jsem z ní odešel v roce 2008 nebo 2007 a
tak já bych se tam dneska prostě necítil dobře. Hmm. No, on už kdysi Winston Churchill říkal, abych nemusel měnit názory, změnil jsem stranu. Ano, což tak je krásný bonmot. A já, když občas na mě někdo zaútočí, že jsem politický turista, protože jsem z té ODS, pak jsme měli ten pokus s tou alternativou a nakonec teda jsem v Trikoloře, tak já odpovím, ne, já jsem své názory nezměnil. To spíš ta původní ODS je turistický oddíl, protože oni dneska dělají úplně jinou politiku, nežli jsme tady dělali v tom roce 91, když jsem jí teda s tu ODS spolu zakládal. No a tak jako žijeme v dynamickém světě a ODS nemá dávno stejný program, jako měla, a i kdyby ho měla, tak nedělá. Jako mimochodem, oni měli krásný volební program, jo. Já jsem se do toho nedávno začet. A kdybych byl hloupej naivní volič, třeba bych je i volil. Oni tam třeba měli, že snížejí sociální pojištění, jo. Co se stalo? Zvýšili ho, ne? Zvýšili ho všem teď od ledna. Takže měli tam, že dají do ústavy pojistku proti zvyšování daní. Jo. To tam byly spousta krásných věcí v tom programu, ale samozřejmě nejsem už naivní volič a teď vidí snad už každý, že dělají pravý opak. Hmm. Pojďme tedy, ty máš z toho Evropského parlamentu už životní zkušenost, byl jsi tam kolik, 3 roky nebo 4 roky? 3, no, 2014 až 2017. Jak se ta Evropská unie nebo Evropská komise, Evropský parlament, jak se od té tvé životní zkušenosti z toho minulého desetiletí, jak se to všechno změnilo do roku 2024, kde se teď nacházíme, k lepšímu nebo k horšímu? Já si vzpomínám, že když jsem zakládal Svobodný, tak jsme měli jako takový artikl, co jsme rozdávali voličům ne k oblihu, ale byla to žárovka, jako symbol toho, co tehdy Brusel zakazoval. A někdo se tomu posmíval, že dobře, tak zakážou žárovky, ale já jsem říkal, a co to bude příště? A myslíš, že tehdy by někoho vůbec ve snu napadlo, že zakážou výrobu aut na spalovací motor? Jo, to je samozřejmě s tou sídlem roste chuť, nebo jak se to dá říct, a oni jak pozřou žárovky, tak za chvíli pozřou auta na spalovací motory. A něco, co bylo nepředstavitelné, tak vlastně se stává reálným zákazem. My to pozorujeme třeba právě na tom zdražování elektřiny, protože to forzirování aut na elektřinu samozřejmě zvyšuje poptávku. Do toho ten systém povolenek, to taky tehdy nebylo, a který se má rozšířit teď i na automobilovou dopravu. Takže samozřejmě, že to všichni pocitujeme právě třeba na cenách elektřiny a potažmo na cenách všeho možného dalšího. Takže ono to začalo ponenáhlu. Upozorňovali jsme na to, jak tempo růstu v té stále regulovanější Evropské unii je pomalejší a pomalejší až jde k úplné stagnaci. A teď už se jako otáčíme, že už to nebude stagnace, že půjdeme dolů. A když si někdo vlastně z těch euronadšenců stěžuje na rostoucí ceny elektřiny, tak oni by si stěžovat neměli, protože oni to chtěli. To byl cíl, aby se to zdražilo, aby lidi elektřinu nepoužívali. No v realitě ji budou používat dál ti bohatí, ty nejbohatší, ty si budou v klidu dobíjet přes noc v garáži a někdo jiný kvůli tomu bude mrznout ve dvou svetrech, protože nebude mít na to utáhnout topení. Jo. Takže ty regulace způsobují to, že se kvalita života zhoršuje, někomu se zlepšuje. Někdo, kdo jede s těmi elitáři, jejich na jejich vlně, tak se možná zlepšuje. Ale většině lidí tady ty regulace život zhoršují. Petře, ty si ten Green Deal už teďka zmínil několikrát. Co je tvoje hlavní výtka vůči té zelené dohodě pro Evropu? No tak ty výtky jsou, řekl bych, dvě hlavní, jsou neoddělitelné. Ta jedna výtka je, že to zdražuje lidem elektřinu a věci, a že to komplikuje život, že to dělá život složitější, že to lidi ochuzuje, že je to ožebračuje. Ta druhá výtka je, že to bere lidem svobodu, zvolit si, čím budou svítit, v čem budou jezdit, ale ono to jde v ruku v ruce, protože když nedáš lidem svobodu, no tak jim nutíš, vnucuješ jim něco, nějakou dražší alternativu. A to je to, co mi vadí. Takže no plus pak, že to je opřený jako o, to není motivovaný nějakým snahou něčemu prospět životnímu prostředí nebo přírodě. To je hnaný ideologií.
A tam se nehledí, jako jestli to zlepší přírodu nebo ne. Jo? To je ten příklad s biopalivama. Oni to vymyslej, protože ideologie jim říká, že vypouštění CO2 je špatný. No ale pak už se nedívají na to, jestli náhodou ta produkce biopaliv má, jaký má reálně vliv. Co se, samozřejmě, když někdo produkuje biopaliva, tak sjíždí kombajnem napoháněným na normální naftu, protože ještě mají slevu, a emitují veselé CO2 taky, jo, samozřejmě. To je nebo podobný, to, když se... jako když se ptáš, kde mají ta elektroauta výfuk, jo? Přesně tak, no. A, výfuk no, v elektrárnách. V elektrárnách a všechny ty komponenty pro ty solární panely pak se taky jako nevyrobí zadarmo. Takže oni na to nehledí. Oni jsou hnaní ideologií. A myslím si, že dává, že je hrozně důležitý se stavět nejenom teda vůči tomu výsledku. To já chci udělat, já chci zbořit ten Green Deal. Já chci, aby se odvolal tady ten zákaz. A postupně to neuděláme hned. Je potřeba, aby prostě tady ta ideologie se dostala do defenzivy, abychom ji dokázali vytlačit nějakou novou ideologii svobody, která teď je takhle někde v koutě zcvrklá. Ono je to vlastně klimatické náboženství. Je to kvazi náboženství, se všem všudy. Lze Evropskou unii reformovat? No tak já si to nemyslím. Jako já si myslím, že teď máme obří šanci na to, ten Green Deal schodit. Ale ono to nebude tak úplně jednoduchý, protože když se podíváme na to poslední hlasování ve věci Green Dealu, tak tam už to nebylo tak, že by to bylo 600-10 nebo něco, 600-100 nebo něco takového. Tam už převáželi ty zastánci toho Green Dealu asi tak jenom o 70 hlasů. To znamená, když teďkon euroskeptický voliči nabudou o těch 70 a ty euronadšenecký ubudou o těch 70, tak máme šanci najít většinu proti Green Dealu. To je ještě tak jako kousíček úspěchu, protože víme, že Europarlament je takový pseudoparlament, on sám nemůže, on sám nemůže navrhnout zrušení té normy, takže on musí jenom vyzvat Evropskou komisi, aby navrhla zrušení té normy. No a tak to je někud chabé. Samozřejmě ten Evropský parlament taky určí, kdo bude ta příští Evropská komise. A pokud budou mít odpůrci Green Dealu navrch, no tak si můžou diktovat a budou říkat, dobře, my podpoříme tady někoho, aby byl v komisi ten, kdo nám slíbí, že navrhne zrušení toho Green Dealu. Nebude to jednoduchý proces. A tak kdyby se to povedlo, tak to bych vůbec ještě nenazval jako reformou EU. To je jako kdybychom, kdyby někdy nějaká opozice v nějakém národním parlamentu prosadila nějakou změnu zákona, no tak to není žádná reforma té země. To je, že se někomu podařilo něco droboučkýho změnit. Ale ta podstata EU je, že prostě oni chtějí něco členským státům a lidem a firmám v těch jednotlivých zemích diktovat něco zhora. No a to takovýmhle jedním hlasováním samozřejmě nezměníme. Takže pro mě ideální svět je Evropa svobodných, svrchovaných, spolupracujících národů. A k tomu se dá dospět buď tím, že jeden za druhým z té Evropské unie vystoupí a spolu budou přátelsky spolupracovat. No a nebo že se ta EU tak, jak je, prostě rozpadne a země, které po ní zbydou, spolu budou na principu normální rovnosti a svrchovanosti spolupracovat. Ale nemyslím si, že ten moloch, ta Evropská unie, ta zkostnatělá instituce, že by se dokázala jako proměnit v nějakou novou EFTA, jako když to řeknu EFTA, myslím Evropské sdružení volného obchodu. To se určitě nestane. Petře, já myslím, že nic lepšího na závěr si nemohl říct, nežli tyhle ty myšlenky. Přátelé, evropské volby jsou důležité, ne, že by se všechno tím změnilo, ale jestliže chceme s Evropskou unii a s Evropou něco udělat, tak se to musí dělat také zevnitř. A proto si myslím, že je velmi důležité, aby všichni občané, kteří jsou nespokojení s tím, kam to všechno směřuje, aby nezůstali doma, ale aby přišli podpořit politické síly, které říkají právě takovéhle věci, které jste slyšeli od dnešního hosta, kterým byl lídr kandidátky SPD a Trikolory do Evropského parlamentu Petr Mach. Petře, děkuji, že jsi byl naším hostem. Díky za pozvání.